Takže to, co dneska natáčíte, tak je práce studentů, kteří se dobrovolně přihlásili a zapojili do projektu Elite 100. Jste se zeptali, kde jste se zeptali, na kterém konci republiky, tak všichni věděli, co je to Elitka Varnsdorf. Elitku znám. Elitka je vlastně hodně důležitá, nebo kdysi byla hodně důležitá firma pro Varnsdorf. Elitka vyráběla silonky, už je nevyrábí. Je to vlastně firma, ve které se pracovalo hlavně s punčochovým zbožím. Vyráběly se tam punčochy. Ten projekt probíhá ve městě Varnsdorf a jeho autorkou je umělkyně Kateřina Šedá. Díky ní jsme se vlastně do toho projektu zapojili i my. A jak to nakonec dopadne, tak to zjistíme, až to bude nainstalováno. To je dobrý. Já jsem režisér těchto interview. Tak počkej znova. Chovejte se přirozeně. Se mějte hezky. Děkuji. Čau. Chci poslat auto. To je dobře.